Pražský holoubek. Dáme se do toho. Raz, dva, tři, čtyři. Zase mě dráko má ouře, jsem již rád. Jsem ním o tom, že jsem černý, že z pleku můj krát. Zváčku jsem lovil pár centů a šest dní v tom řek. Pošťák jsem nevrátil, jestli bych vzal po něco. Sám mi dal trest, paní prosy a tré. Prašnu v ní lejstra a po zádech plácnu bufér. Pošťák se má, za známky neplatí, hlavně když se zbytem prachu někam nestratí. Pošťák se má, a když se nestratí, za pět roků utopený sám zaplatí. Trochu je divnej, i slunce se přišlo nějak. Let jsem měl hnout, a když ne, tak dostal by se nic. Místo jsem našel, kde přijde pobukněný. Dál předák nechtěl, a já nerad musel přijít. Zázrakem živej, pak dostal se na druhý řek. Bez psů a sání a proklínal zbytečný zpěch. Pošťák se má, za známky neplatí, a někdy se zbytlem prachu nikam nestratí. Pošťák se má, a když se nestratí, za pět roků utopený sám zaplatí. La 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 la. Musím říct, soubor je postižen tím, že furt někam cestuje, jo. Aby toho nebylo málo, tak já jsem kdysi kluky nakazil tím, že jsem říkal, že Amerika nemůže být tak daleko. Přece, když to tam letí 8 hodin, ne? A když jedu do Košic, tak kolikrát to jede i 12, jo. Tak ještě vás okradou chytnete vši, tak... Ale do větší Ameriky to letí ještě daleko díl. No to záleží jako kam, že jo, ale tak jako tady nejblíž je to takhle. A no. Tak celý ten soubor se trošku proměnil v takový, řekl bych, cestovní pánský klub, kde většinou je to buď takhle, nebo jezdím s těma druhýma postiženýma dvěma a tady od vás, a to jsou ještě horší, to, tohle je výborný, to, tohle nikdo nezavře tamto hned, ale... Zkrátka dobře, už jsme jezdili letzde, jo, a zase Ládík nakažen touhle nemocí vytáhl synka, že si pojedou prohlídnout Aljašku, jo. Tak má tam odsaď dva takový zápichy. No, čtyři drápy na prvé od medvěda. Tak a potom taky, že se pokoušel přijít Čerkutský průsmyk, tam zahynul asi 20 000 koní a on taky skoro. 20 000 ne. Tak 10, no, ale... 10 000 koní je jeden vůl. Se to snažil přejít, no. My mu říkali, že to asi nebude jednoduchý. Ale on je atomový hláďa. Stomhle kyčlí. No, stomhle kyčlí a tam tak skoro by to asi přešel, má dvě. Za dvěma železnej má. On když jde krzrám na letiště, tak píská dvě vlastně, přátelé. No, ale doktor mi nechtěl dát kurník šopa tu kost, že co mi tady takhle ucvakli. A na co to chcete? A já říkám, no tady je takový pražec a já bych si ho udělal takhle. Víte, on je bůholý a já bych ho chtěl svůj. A proč? Já říkám, no bůholý. No, protože když se na to potom podívám, tak si vzpomenu na vás, jak jste šikovnej, jak jste mi teda spravil nohy, že můžu chodit šubiduby, jo, na sestřičky, na takový ty krásný, co se náma cvičili, až najednou to byla taková kráva děsná. Takže takhle si z toho udělám ten, říkám, to nejde. Víte, kde ta kost začíná? Říkám, no tady takhle. A on říká, no vidíte, tak třeba by ta kytara potom i tak hrála. Tak mi odradil. Taky protože u nás je zákon o pohřebnictví a všechno, co mám uříznout, musí pohřbít. Takže ty lidi, kteří jsou často operovaní, už mývají z poloviny pohřbět na funkcionu naživu, jo? To je taky tak. No.
horší je, že oni jsou pohřbený na několika místech třeba. Víte, vždycky, když uložejí tu jednu kost a pak nevědí, kam ji zahrabali, tak ji dají třeba jinám zase tu další. Pořiďte si každý vlastního Azora, ten to najde. Já bych to viděl tak, jak tam máme napsáno Mamon Lady z Aljašky Píseň. A tak to je. Jo, Mamon Lady, to je Thousand City. Raz, dva, tři. Ve stráně nad řekou je 7 hřbitovů, tam ani mrtví nechtějí ležet pospolu. Lidi, co na vodech i lodích, připlouvali sem za novým životem a hlavně za zlatem. Lidi, co na vodech i lodích, připlouvali sem za novým životem a hlavně za zlatem. Jednu z těch lodí tady za kotvenou máje a od vás zahnívá rezné lodní zvon. Starou páru Mamon Lady, jak jí přezdívaj, zná každý, kdo se vydal na jukon. Vekřový pod silnicí leží pohřbenej, čestnej a poctivej a taky uvážený. Polárník z Moravy, co tady v malém domku žil a místo důstojnější by si zasloužil. Polárník z Moravy, co tady v malém domku žil a místo důstojnější by si zasloužil. Jednu z těch hodí tady za kotvenou máli, pavla zahnívá a resne hodí zvon. Sadou pár Mamon Lady, jak jí přezdívaj, zná každý, kdo se vydá na jukon. U Gerty v Samamu to žije jako dřív, a holky ukazujou na ní kolena. Pakráci z Holandzy tam večer, chodí na párky, přiložte do krvou za další polena.